Jo. Ahoj, Vildo. Zdravím tě taky. Jo, z místa, který máš rád a kam chceš se podívat v létě s nějakou svojí slečnou, tak ji ukážeš, jak to tady vypadá pěkně. Už teď tady všechno kvete, tady šeřík a tamhle jabloně. Tady jsem zasázela červenou řepu, cibulku a tři brambory. A fotí mě Pavel a taky tě zdraví, ale asi to, no, asi to tě se neukáže, no, ale jinak se těšíme, až se vrátíš. Už tomu tam dej. S Bohem a vrať se. Ahoj, měj se.